lidi, já vás zdravím, to jsem zase já, Michališka. A no natočím druhý díl. Vlog číslo 2. Pár asi dělá to. Takže děkuju za lajky. Neděkuju za... To slovo se nesmí vyslovit. Dislike. Dobře, ale vážně děkuju za vaše lajky, moc mě to potěšilo, odběry. Myslím, že mi budu natáčet dál a... Nevím. To je s minušky. Prosím. Budeš v 3. díle? Jsem řekl svoji sestře. Já si tady dneska postavím žabku. No já nevím, jestli se vám to bude zamlouvat. Asi ne. A prostě... Já jsem prostě vděčný za ty odběry, co mi dáváte. Děkuji za komenty od mé kamošky z tábora, Renatě Plíhalové. A prostě děkuji vám moc. Si myslím, že tě nevidím. Pardon, to jsem mám na svou sestru, to mě otravuje. 1. No vidíš, jak asi poslušná. A ještě jsem vám chtěl říct, že jestli to takhle dál bude pokračovat a bude to mít víc jak 5 odběratelů, tak udělám speciální videa. Bude to 5, 10, 20, 30, 40 a 50. A 50 bude hlavní speciální. Bude to 5, 10, 15, 30. Michal, a kde? Saně. Ty tu podcast, já se asi málo budu všímat, ale to je jedno, protože mě nějaká plátka nezajímá. Takže v tomto díle si uděláme tu žabičku a návod vám pošlu. Prostě potřebujete na to hranatý papír a musí z toho být taková hvězdička. Já se píchnu. A prostě já jsem si, co bude v druhém dílu, moc nepromýšlel, já si počkám, až bude 3, protože... A chtěl jsem vám ještě říct, že nové díly že prostě... Nevšímám. Ale prostě bude show, bude rozhovory přes Facebook. A prostě já se na vás těším, říct, co mi budu psát, volat a budu pozdravit do videí. A... Jo, a ještě jsem vám chtěl říct, že už jsem našel screencast, jen si to do tohohle dinosaura stáhnu a bude a se opraví. Bo já jsem si tam odstala, on instaloval Windows. Šílený tam. Takže prostě uděláte si z toho hvězdičku, přeložte si to tak. Jo, já to dotočím. A prostě uděláte si z toho a tak to budete přeložit a prostě si uděláte tak. A zvykne vám z toho toto. Prostě vezmete a tak z toho uděláte hvězdu Orion. Já vím, že to je trapné origami, ale já prostě jsem neměl nic připraveného a jestli se vám to nebude líbit, já se vás fakt omlouvám. Jo a ve 4. dílu bude překvapení, jestli bude víc jak 5 odběratelů. A uvidíte překvapko, bude nominace. Jo a jestli bude víc jak 10 odběratelů, tak budou ne 5 taky, to budou nastavovat i challenge s mýma kámošema, i s mojí sestrou a s rodinou. Že máte toto a prostě ještě uděláte to, jak máte, tak uděláte tak. Tak. A takhle to přeložíte nahoru. Já to neposlouchám. Počkejte. Mám to tady. My to neposloucháme všichni.
Tak. Jestli na to vidíte. Ale asi ne. Teď asi jo. A prostě vezmete a takhle to přeložíte. Nedávejte ty bombony. A uděláte to i na druhé straně. Jo, a udělám ještě pozici. Pěkně, že? Já jsem vás prostě... Máme sestra, ona zašla. Jo, takže udělali jste si to na jedné a na druhé straně. Nevím, jestli mi to bude skákat, to ještě neskákalo. Máte to a teď vezmete a uděláte to. Pardon. Takhle ven. Takhle. Máte? Tak a přeložte to takhle ven. A ještě jednou. Počkejte, já si udělám ještě ten druhý. Nebude se vám to líbit, co znám. Máte to. Teď to dáte na druhou stranu. A přiložíte to tohle velkou stranu. Neposloucháme to. Buď ticho a přiložíte to takhle dolů. Počkejte. Čakajte na výplatou. A takhle. Aj tu druhou stranu samozřejmě. Třetí díl, Klaro, neboj se. Moje sestra prostě chce být taky v záběru. Třetí díl bude samozřejmě zítra, já to budu střídat po dnech. Tak. Tak. A teď to zase přeložíte ven. A bude to vypadat... Žába. Takhle. Ještě tak jednou. Samozřejmě já nebudu zase nahrávat každý den, protože mám školu a takhle. Tak. A teď prostě vezmete to na tuhle stranu a prostě to přeložíte na další. Jakože ten zadeček přeložíte dopředu, asi takhle. Máte takhle a přeložíte to takhle. Máte, jak jste to přeložili tady tu velkou stranu, tak to přeložíte takhle nahoru a potom to přeložíte zase dolů. Vidíte. Tak. A takhle. No a jak můžete vidět, spatřit, já nevím, jestli to mám dobře, počkejte, tak. Tak, ať vám ukážu, jestli mi to bude skákat nebo ne. Počkejte, já to ještě, pardon, já to ještě zamačknu a... Klaro. Můžu jít tam? Jo. No tak ne, radši ne, protože to neskáče. Omlouvám se, že jsem vás s tím zdržovala, já jsem teď strašně blbej. Se prostě strašně omlouvám a... Omlouvám se. Omlouvám se vám, já už musím běžet do vány za mámkou. Ozvu se v třetím dílu a čus.